Písecké bráně dnes odstartovala výstava slavné stavby Prahy 6. Že je název povědomí, tato výstava se do brány vrátila, kdy zaznamenala obrovský úspěch. Na 40 panelech jsou představeny architektonické skvosty od hluboké minulosti po současnost. Nechybí mezi nimi břevnovský klášter, slavné vily, hotely i školní budovy. Výstavu můžete navštívit zdarma až do konce května. Na místě lze zakoupit i stejnojmenou publikaci. Otevřeno je denně mimo pondělí od 13 do 19 hodin. Na místě se také můžete informovat na doprovodný program v podobě přednášek.